pánové, první rýžování, a.k.a. hledání zlata, a.k.a. cesta k lambu tohohle roku je tady. Je březen, to znamená, že ještě zima, já mám nějaké nové vybavení, které vám za chvilku ukážu. Každopádně jsem vyslyšel vaše potřeby, že chcete ty videa trošku delší, takže vám tady dneska zkusím dát víc těžení jako takovýho. Budu dneska zkusit opět trošku novou lokalitu, tak uvidíme, jak to bude. Kámo, už to začíná klasicky, děravý polňačky, dobře, to není úplně polňačka, ale ty cesty, ze kterých můj tady supí chudák trpí. Oho. Promiň, kámo, že ti tohle dělám. Jasně, a co by to bylo za rýžování zlata, když bychom neprojížděli řeku? No jo. Kámo, zrovna hledám místo, kde se usadíme. A na silnici tady je nějaká random taška. Absolutně nechápu proč. Ok, tak to jdem zčeknout. Tohle je fakt hodně zvláštní, kámo. Kaž to. Samsung. Aha. Okay. OK, kámo, jdem se podívat, co je vevnitř. Tady je moje jméno. Jako oni mi říkali, že si mě najdou, ale tohle je fakt zvláštní. OK, máme tady balíček, krásně zabalený. Co bude vevnitř, tyjo? Galaxy S24 Ultra, ukaž to. Tady žádný telefon není, ale. A to je kvůli tomu, že většina záběrů v tady tom videu je točena na můj novej Samsung Galaxy S24 Ultra. Jo, všechny ty krásný close-upy na zlato, co uvidíte, na to nepotřebujete zrcadlovku. Stačí vám na to telefon. Jo, dámy a pánové, nově navazuji spolupráci se Samsungem, což je můj totální love brand. A nedávno vyšla úplně nová generace telefonů, který spojují vysoký výkon, elegantní design a novou pokročilou umělou inteligenci. Natočili jste si nějaký video, ale chtěli byste to vidět super zpomalený? Není problém. Umělá inteligence dopočítá extra pixely a výsledek máte okamžitě. Viděli jste na internetu prakticky cokoliv a chtěli byste o tom víc informací? Stačí to zakroužkovat a hned o tom máte všechno, co byste chtěli vědět. S touhle ultrou jsem taky natáčel, jak jsem říkal, celý dnešní video. Několik hodin ultra HD záběru a baterka mi skončila na 60%, což je za mě na vlogování absolutní game changer. Na hraní je tenhle telefon taky absolutní monstrum a potom se určitě dozvíte víc ještě v dalších videích. Každopádně těch nových funkcí a vymožeností je miliarda. Kdyby vás zajímalo trochu víc dopodrobna, v popisku videa budete mít odkaz. Doporučuji ho kliknout a přečíst si to. Já osobně se tohohle telefonu absolutně nemůžu nabažit. Díky Samsungu za podporu kanálu a jdem najít nějaký zlato, ne? Po předchozím nezmaru s klotama, který jste určitě viděli. Mám tady díru a už mám mokrý celý tepláky. Kamaráde, perfektní. Tak jsem zainvestoval do nových, lepších rybářských kalhot. Neuprenový jsou tentokrát. A taky jsem si koupil tyhle nepromokavý rukavice, protože, kámo, venku je 5 stupňů a jestli mám držet rýžovací pánev ve vodě, tak chci, ať mi ty prsty neumrznou, ať tady můžu být reálně celý den, aktuálně 7 hodin ráno. Takže já beru lopatu a jdeme hledat. Sorry, rýč, je to rýč, ne lopata. Co mi to píšete. Takže dámy a pánové, aktuálně hledám vhodný spot, protože tady už to trošku i vypadá, že někdo rýžoval. Tohle to by mohlo být potenciálně jako místo, kde už to je vybraný, jsou dědle těch vyfiltrovaných velkých kamenů. Půjdu dál tady tím směrem po řece, no, proti směru teda, uvidíme, co najdeme. Tohle, třeba tohle je zajímavý, protože tady je velký prout vody, jo, který jde takhle tímhle obloukem a to zlato by se mělo tím pádem zachytávat tady, jo, tady takhle v tomhletom pruhu, tady později můžou být i trošku lehčí kousky, tady těžší. Myslím, že to říkám správně, možná ne, když tak někdo opravte. Každopádně, jestli na této řece bude zlato, tak tady bychom ho měli najít, takže já jdu zkusit tady kopnout a uvidíme, jestli něco najdem. Tohle tady je sklo, jako první tady určitě nejsem. Já jdu si zrovna odmastit pánev a musím říct, že tohle mi vždycky jako udělá radost. Jeden pavouček tady, ztracený, já ho nechci mít v pánvi, jsem bro.
Víte, jak jsou ty mýmy? Ten jeden nezaměstnaný kamarád v nějaký den v tolik hodin, to jsem přesně já, kámo. Já jsem ten nezaměstnaný kamarád ve středu ráno, to jsem já, kámo. Rýžuju zlato, abych vydělal 5 korun za sezení. Dámy a pánové, úplně z prvního rýžování je tady zlatinka, ale když tomu dám prst, tak vidíte, že je úplně titěrná, malinká. Ale furt je to kus zlata, ok? Jenom když to oddálíte, tak není ani vidět. Jinými slovy, jsme na správném místě, ale ještě tam ani nebyl černý písek v té pánovi, což v podstatě znamená, že jsem se nedostal ani k těžkým materiálům, takže by tam to zlato ani moc jako být nemělo, takže tohle je správně. Já jdu zkusit ještě kopnout hlouby, pak se vám ozvu s výsledkem, protože tady zatím nemám splav ani high banker, že kdybych měl pocit, že je to dobrý, tak to se tapneme tady, kdyby ne, tak se ještě přesunu jinam. Dámy a pánové, dorýžoval jsem zbytek toho kýblu, co tam byl, a jako není to špatný, je tam pár zlatinek, ale jsou úplně miniaturní. Tak je teda menší jako zadrhel, ačkoliv tady je ten nápis waterproof, tak vevnitř to je takový trošku vlhký, ale hele, aspoň mám ty ruce trochu v teple. Já se teďka absolutně nedokážu rozhodnout, jestli tu tady chci jako komitnout tohle místo nebo ne. Já zkusím ještě vybrat trochu jiný spot na tom samém místě. Okay, já zkusím tady vlastně ty naplaveniny by mohly být jako až tady trochu dál v té vyšší úrovni hlíny. Takže když se jako hodně zvedne voda, tak by se to tam mělo právě naplavit, jo. Ono jakoby to zlato se hejbe, když hodně prší a toky vody se zvednou. Takže zkusíme ještě to a uvidíme, jak to půjde. OK, mám za sebou asi 4 pánve a co pánev, to zlatinka, ale strašně malý. Takže já udělám to, že si sem přinesu ne high banker, ten prostě s čerpadlem na baterku, ale vezmu si svůj splav Gold King, dám ho tamhle do většího proudu a zkusíme tam něco vyrejžovat, protože je to jemnější zlato a myslím si, že ten high banker by si s tím neporadil tak dobře. On je lepší na větší kusy zlata, kdežto splav na takový ty mikro malinký, takže uvidíme, co najdem. Tady někdo dělal jez na splav nejspíš a neuklidil to po sobě. Tady můžete vidět takový ty pozůstatky předchozích kopáčů zlata, což není optimální. Ideálně chcete, aby vůbec nebylo poznat, že jste tady byli, zahrabat všechno zpátky, velký šutry dát dolů, malý nahoru. OK, po necelý hodince snažení se o sezapnutí splavu, kdy se mi to absolutně nepovedlo. Nedokázal jsem prostě najít ten úhel, kde by se to odplavovalo perfektně a štve mě to, ale kámo, já tady ani nemám internet, abych se mohl znova podívat na návod. Jak se to dělá, tady je prostě bez signálu. Takže jsem si přinesl high banker, jdu si stapnout high banker a zkusíme to s tím, uvidíme, co z toho bude. Tak jo, high banker nám jede, ještě trošku mi to teče do této strany, takže zvednu tuhle nožku, ale jinak bychom měli být ready to go. Já teda budu pokračovat tady, hloubení díry, a jo, uvidíme, jestli se něco povede.
Dámy a pánové, o můj bože, já jsem ještě ani nevzal ty věci z toho highbankru, já jsem jenom vzal zbytek kýble, jenom to, co bylo jako na dně, abych to přerejžoval samostatně, protože kdyby náhodou ten highbanker byl špatně setupnutý, tak prostě ať to nemáme a koukejte na to. Kámo, o můj bože, let's go, já mám zlatou horečku zase, šumte na ní, a to není jako objektivně malej kousek, jako takhle, dobře, objektivně je, jo, ale je to prostě nádherný kus zlata, tady ještě pár menších samozřejmě, a už se tady objevuje černý písek tady okolo, což je fakt dobrý znamení. Takže já to jdu vysát a prostě takhle. Pak vezmeme zbytek highbankeru, zjistíme, jestli byl setupnutej správně a kámo, jo, tahle díra je dobrá, tam budu pokračovat. To jestli ty vole, tam byl takovejhle kousek takhle nahoře v podstatě, jo, tak to je... Mwah. Tak jo, tohle je z toho highbankeru a to je teda mega zklamání. Tady jako, dobře, nechci si jako úplně stěžovat, jo, ale prostě nějaký dvě, tři malý zlatinky. Kámo, možná jsem prostě rozmazlený, já nevím. A nebo mám špatně tu gumu, to je druhá možnost, takže já to budu zkusit znova, uvidíme. Je možný, že ten highbanker je na to moc agresivní, na takhle jemný zlato. To je fakt reálně možný a to je důvod, proč jsem ho původně nechtěl používat, ale jsem lempo a dřevo a poleno a nejsem schopný se tapnout svůj splav správně. Jestli se nepovede ani ten další highbanker, tak zkusím ještě ten splav, ale zlato tady definitivně je, takže jsme správně a kdyby se mi nepodařilo ani jedno, tak budu prostě rýžovat strůčo, růčo, naopak jsem to řekl. Nevadí, jdeme makat dál. Máme skoro 12 hodin, kámo, už jsem tady 4 hodiny. Tak jo, další pánev, tohle byl zbytek tohohle kýble. Vypadá to OK. Jsme tady 1, 2, 3, 4, 5 zlatinek zhruba, pět nic převratného. Vidíme, jestli ten highbanker byl tentokrát správně. Já vám to jako můžu ukázat, jo, tentokrát jsou ty vroubky takhle, že se to voně jak kdyby zasekává a víc tam ty kamínky poskakujou. Kámo, já budu muset reálně zajít rýžovat znova s Jirkou, který mě to kdysi učil, protože tenkrát jsem ještě neměl highbanker. Já jsem dřevo, já se na to vždycky nepodívám doma, jo. Každopádně, jestli to z tohohle highbankeru nebude žádná sláva, já se znova pokusím o ten splav, kámo. Chci si odsuť odníst dneska nějakou solidní dávku zlata a čas mi utíká, hej, už před sebou mám jenom tak 4-5 hodin světla. A v highbankeru bylo teda tohle, sakra zavostři. Jako jedna zlatina celkem decentní, ale upřímně lambo si za to jako asi nekoupím. A nevěším hlavu, nevzdávám se, jdu zkusit se tapnout ten splav znovu, kámo, ono to nějak musí, kámo, musí. Tak jo, ještě menší update, já jsem zjistil, že jsem si zapomněl tašku s jídlem doma, vzhledem tomu, že tady budu celý den, si musím někam sjet, aspoň do nejbližší sámošky pro jídlo, snad budou mít otevřeno, takže tak. Kámo jo, tohle vypadá safe. Bože. Chalec zajištěn, můžeme pokračovat v práci. OK, kámo, byl to hrozný porod, ale myslím si, že to mám více či méně dobře. Hezky to tady proudí, kamínky poskakujou. Máme tady hlavně nastavitelný proud, takže když to potřebuju dát pručí, tak to trošku snížím tamhle vzadu. Jakoby, já bych řekl, že docela fajn. No, mám 3 hodiny světla před sebou, takže já jdu teďku zapřáhnout vší silou. Jdu kopat tak jenom, jak to půjde, plnýho zlatý hlíny, takže pak vám dám vědět, jak to půjde. Mimochodem, dámy a pánové, moje nepromokavý rukavice, jo? Jamka. Kámo, skvělá známka, našel jsem červenou hlínu, to by mohlo znamenat zlato. Dámy a pánové, OK, je na čase zjistit, jestli to je jackpot nebo flop totální. Jestli tam nebude nic, budu fakt naštvaný, ale ona se trošku zvedla voda, takže je možný, že jsem tam měl moc velký proud. Uvidíme. Taky mi sem přišla návštěva, kámo. Mám tady kachny. Aspoň to nejsem sám, hej.
No dámy a pánové, první pánev je za náma. Tak zhruba ze tří a jsou tady jenom dvě zlatinky. Ono opět je možný, že to bude úplně na dně všeho tohodle, ale zatím to není moc dobrý znamení tohle teda. Trošku se bojím, že buď špatný místo, nebo jsem prostě měl špatně splav. Uvidíme, já ještě nebudu svěšovat hlavu, počkám na to, co bude ve zbytku toho kýdla, ok? Tak jo, hle, další pánev, tady to bylo o trochu lepší, vidím tady 1, 2, 3, 4, ještě tady někde byla pátá. Tak jo, máme vysáto. Ok, jdeme strhnout náplast, vzít zbytek, co je v tom kýbli. Jako kámo, jestli tady má být nějaký jackpot, tak je to v tomhle. Ok kámo, finální loot reveal. Z tohohle úhlu se to teda dělá trochu blbě, ale pojďme se podívat, co bylo v té poslední pánvi. Jestli nebude tady nic kámo, tak fakt jako končím dneska. Ale hej kámo, už tam na okraji vidím něco zlatýho. O, to vypadá nadějně. Ačkej, zkusíme to takhle spláchnout dolů. Okej, je to triky, je tam hromada černého písku. Ty kráso, kámo, tam se zlatí. Let's go. Vidím lambo v týhle pánvi, hej. Kámo, to je třeba 20 zlatinek. Okej, hej, tak ty vole, já beru zpátky to, že já tady budu kopat do té doby, než zapadne slunce úplně. Okej, takže finální hole, hromada malejch, a tady jedna trochu větší, jo. Ono, jako když do toho dám prst, tak mám to dá do perspektivy, ale kámo, not bad. A hej, já jsem úplně přehlídnul tuhle. Co to je za monstrum, hej? What? Okej, tak jo, berem. Tak já jdu vysát ten zbytek tady. No kámo, okej, já si jdu sežrat svýho tu nějaká v plechovce a ještě tady kopnu. Musím pokračovat v té díře, ale musím si zase nechat nějaký čas, až tady bude úplná tma, abych dokázal tu díru zakopat a taky jsem byl schopný najít své auto. Takže jo, krátká pauza a jdeme zpátky do práce. No má panové, tamhle mám kemp a šel jsem na záchod a objevil jsem tady tohle, což je díra kráva. Tady evidentně byl nějaký velmi nezodpovědný zlatokop, který to po sobě prostě nezahrabal. Jo, tamhle máte další prostě kusy šutru, tamhle nějaký mřížky, přes který to nejspíš filtroval. Takže já jsem se rozhodl, že to půjdu pak zahrabat, ale ještě předtím možná jednou dvakrát kopnu, naberu si kýbl tady do toho a chci zkusit, jestli třeba ten zlatokop byl jako sušení a něco tady našel. Každopádně tohle je otřesný, jo. Tohle je kámo na facku trošku, no. Blbý je, že tuhle tu hlínu potom budu muset donést zpátky. Ty vole, to se fakt těším. Tak kámo, zcela vinně to dělám blbě, fakt tamhle to je správný spot, protože z jednoho kýble během prostě já nevím 15-20 minut, tak je tady toho stodle, jo? Já nevím, kolik to může být, 8-10 zlatinek, to je absurdní, hej. Vůbec nevím, jak s touhle informací naložit. Problém fakt je, že já to vnímám tak, že to, co odnosím sem jako hlínu a šutry, tak musím odnosit zpátky, takže to je začíná jako víc práce, kdybych to mohl nějak na sucho třeba přerýžovat nebo něco, ale to tam bohužel nejde. Potřeboval bych delší trubku k tomu highbankru, to by řešilo mnohý, ale to bych potřeboval už jako čerpadlo, to by nestačilo autobaterka, no. Já si lupnu ještě jeden, protože to není tak daleko, ale pak to nechám bejt a s tím asi pojedu domů, protože mě čeká ještě hodně zahrabávání a doma si uděláme celkovej haul, co jsme dneska získali. Tak a v finále trošku se mi ulevilo, protože v poslední pánvi byly jenom tyhle dvě zlatiny. Jo, protože toho tam bylo víc, tak já bych ani nevěděl, jestli můžu končit. Každopádně jo, mě tady teď čeká raketa úklidu, kámo, nemůžu se dočkat. Každopádně jdu se pobalit, všechno zakopat a jedeme na haul. Jsem úplně vyšťavený, kámo, já jsem teď 14 dní ležel s nemocí a popravdě jako dát si v zimě takovýhle workout venku s lopatou, fakt dobrý.
zahrabávejte po sobě, jo. Jestli to zvládnou psy, tak to zvládnete i vy. A upřímně, to nejlepší, co zřížování zlata jako získáte, není to zlato, ale ten workout, že to zlato má hodnotu vle dvou rohlíků, takže se na tohle vysvěte, dejte si pořádný workout. Tím jsem myslel, abyste se vysvěli na to nechávat tady hromady. Nevím, jestli to šlo pochopit, sorry. Tak jo, dámy a pánové, hromada zmizela, je tady ještě pár šutrů, ale aspoň tady může teďko třeba růst tráva. Ta díra není perfektně zadělaná, ale z většiny, jo. Odnosil jsem tam ještě několik kýblů, hlíny a šutrů z tamhletoho spotu, kde jsem měl highbankera. Je to škoda, ale co se dá dělat. Po sobě uklizeno, tamhle byla díra a já jdu do auta, kámo. Moje ruce vypadají fakt fresh. OK, dámy a pánové, vítám vás u mě doma, jdeme si udělat haulík toho, co jsme získali. No a mám pocit, že tohle je teda všechno. Já koukám tady na tu dobrotu a mám pocit, že to není zlato, kámo. To určitě není zlato, takže to podle mě je jedna z těch větších, co jsem si myslel, že zlato je, ale teďko, když na to koukám, tak možná nebude. Já to zkusím jako rozdrtit, protože to bych se zlatem... Ne, čím víc na to koukám, tak to má prostě, je to bílý, není to zlatý, takže sorry, kámo, sayonara. Případně tohle je náš dnešní haul, vypadá to na nějakých 15-20 zlatinek. Určitě ještě tady je něco na spodu, jo. Ono je občas docela těžký to z této flašky dostat, ale dokud to tam mám, tak to tam bude. To byly úplně takový prckové. Tak tahle ta největší je celkem hezká, je to takovej plíšek, tyjo. Já to jdu všechno vysušit, pokusím se to zvážit, ale upřímně nevím, jestli tohle to vůbec na té váze se nějak projeví. Dámy a pánové, tenhle ten bordel, vypadá to jako bordel, je tam ještě dost černého písku, nepřefiltrovanýho, tak mi všeho všudy hodil 0,07 gramů. Když jsem to tam nasypal poprvé, tak ta váha psala 0,014. Myslím si, že to bude reálnější, jenom ono to není zvyklý počítat takhle malý čísla, si myslím. Což nás všeho všudy nechává na nějakých 20 korunách hodnoty. A možná když si odmyslím trošku toho černého prachu, tak třeba 15 korun. Což je fakt smutný. Já přidal jsem to do našich celkových naryžovaných zásob, ty vypadají teda takhle. Což za mě už jako vypadá celkem solidně, nebudu lhát. Tady ta největší zlatina. A pak samozřejmě to, co jsme vyřížovali, jakožto koupený, krásný. Tohle to bych nenazval úplně úspěšným hranem za zlatem, ale příště se pokusím vydat do místa, kde jsme začínali, kde nás Jirka učil rýžovat, pokud jste to video viděli, jak mě učil rýžovat profík a našel jsem svoji největší zlatinku. Je to dlouhá cesta tam, oproti tomuhle místu, který mám reálně třeba 3/4 hoďky, tak tam to bude třeba 2 až 3 hodiny, ale myslím si, že to bude stát za to. A vzhledem tomu, že mám teď i vybavení, který mi umožňuje rýžovat, i když je zima, tak kámo, nic mě nezastaví, OK? Já fakt věřím tomu, já mám ten sen, že se v Čechách dá sehnat hodně zlata. Máme jedny z největších zásob, co se týče zemí na světě zlata, takže kámo, ono tady někde je, OK? Jenom musíme hledat. Každopádně pro tohle video to bude vše, já chci poděkovat za sledování, děkuju Samsungu za sponsoring a uvidíme se zase někdy příště, zatím, čahoj.